Zakončení roku 2014 se na Mírovém náměstí v Ústí nad Orlicí uskutečnilo ve středu 31. prosince od 17 hodin. Na pódiu zde vystoupila skupina Lokálka z Hradce Králové. Husí hejno, zor verš, teď už je tam léta jenom lejno. Po vystoupení popřál plnému náměstí vše nejlepší do nového roku starosta města Petr Hájek a místostarosta Jiří Preclík a poté již následoval všemi očekávaný ohňostroj.